Pro hráče je první let po té první části přípravy té suché takovým trošku vysvobozením, ne? To běhání určitě, protože já sám to úplně extra nemusím a honit se někde po kopcích pro nás není úplně komfortní situace, si myslím. Pro nás hokejisty, takže myslím, že spousta kluků ocenila, že jsme mohli vyrazit na let a že i v rámci té kondice nějaký můžeme pracovat na ledě. Jak ses na tom ledě cítil? Tak já překvapivě líp, než jsem čekal asi. Ty dva měsíce se mi zdálo, že nebyly tolik znát a myslím si, že jsme to asi očekávali horší. No. Pár párů bylo, ale nebyla to snad žádná katastrofa. Co nějaký nový vybavení? Máš něco novýho? Zvykáš si na nějaký novou část výstroje? Já ne, já jsem vybalil tu starou výstroj, kterou jsem zabalil po čtvrtfinále a vlastně nemám asi žádnou novou věc a to mě bude čekat asi až v srpnu, až dorazí nějaký brusle a rukavice. Co tě z toho dosavadního průběhu přípravy bavilo nejvíc? Mě konkrétně posilovna určitě. No. To je nějaký můj asi koníček nebo taková zábava, tak nějaký cvičení v posilovně určitě víc než běh. Když se ještě vrátíme k tomu volnu před přípravou, tak jak jsi ho trávil? No, ono z toho moc nedalo dělat, takže byli jsme s manželkou doma a plánovali jsme nějakou dovolenou, ale to nám bohužel nevyšlo, protože jsme zatizovali byt, takže naše nějaké starosti a činnosti se týkaly nového bytu.